Protože život není vždy jednoduchý, potřebujete Cif Power Cream, čistící sprej do koupelny. Je tak silný, že se rázně vypořádá s tou nejodolnější špínou, s usazenou mýdlovou pěnou a dokonce i s vodním kamenem. Cif Power Cream. Všechna síla krému Cif ve spreji. Na opravdu odolné skvrny, jako skvrny od kávy, oleje nebo zaschlou špínu, je tu nový Cif Power Cream s bělícím účinkem. Cif Power Cream. Síla Cif Super Krému ve spreji.